Zdravíčku, máme 11.11. Všechno nejlepší všem Martinu k svátku. A dneska jsme teda byli u paní doktorky. Máme potvrzeno, že Jasmínka půjde do školky, že jako v pohodě. Sice jako pro noště kašla, ale že to je dobrý, že může jít. A ještě jsme teda byli na krvi, že by bývala jako často nemocná, takže něco prostě zkontrolovat, jak to je, jestli nemá nějaký alergie nebo takhle. Takže dneska to zvládla teda statečně, naposledy jsme tam byli tak řvalé jako lev, to bylo, protože jsme tam byli asi jednou, to nevěděla, do čeho jde. A pak jsme tam byli po druhý a už věděla, jako do čeho jde, takže to řvalo jak tygr. A teď jsme tam byli, myslím, že po třetí, takže věděla, jako do čeho jde, ale bylo to lepší, protože jakoby tam nebyly žádné prodlavy a šli jsme rovnou na to, že jsme nečekali. Prostě sestřička vzala, koukla ruce, žíly a hned se jelo, jo. Předtím prostě chtěla vysvětlovat a tohle a prostě se to zdržovalo a nebylo to. Ten má Jasmínka telefon a je upatlaný jak blázen. Proto mi furt ujíždějí oči sem, protože tomu nemůžu uvěřit, co s tím jako tady dělá. No, nicméně, co jsem chtěla říct. Jo, že jsme teda šli od doktorky a jeli jsme koupit zimní boty. Takže vám ukážu, co jsme koupili. Jeli jsme teda na Eden, kde je i Action. Já jsem se chtěla podívat, jak vypadají, než vyšly nový produkty od Apple, M24, myslím, se to jmenuje. Takže jsem se chtěla podívat na ty jakoby MacBooky, jak to vypadá, jako jaká je jakoby grafika, ta obrazovka, jakoby barevně, nevím, jak to mám pomyslet, a jak vypadají prostě celkově, takže jakoby že se rozhoduju, že si prostě koupím, nebo že si takhle k Vánocům budu přát od rodiny jako peníze, aby mě přispěli jako na nějaký nový počítač, protože tohle na tomhle se fakt nedá vůbec nic. Takže jsem přemýšlela, že bych si koupila nějaký buď MacBook, nebo teďko vyšla ta 24, že to je hodně hezký, že to je veliká obrazovka a je to vlastně jakoby jenom obrazovka na nožičce a je to celý počítač k tomu jenom klávesnice myš a nemůžu tomu uvěřit, že není třeba nějaká další velká bedna, kde pod stolem nebo tak. Prostě jsem zaspala trošku dobu asi. No jenže ta růžová obrazovka stojí hrozně moc, to stojí 39 990, no prostě 40 000 a na to jako úplně nemám, to bych si jako vzala na zpátky, ale možná bych spíš jako nejprv šla do toho menšího. Prostě notebooku, ten jedny jsou 13, jedny jsou 15 a ten 15 je vlastně velký, jak mám já tady, takže na tom se taky dá dělat ty věci. Kdyby k tomu šla připojit ta druhá obrazovka, tak tím líp. Ale že to není tak malý, aby jako, není to jako klidně větší bych chtěla, ale dá se s tím vystačit s 15 jako uhlopříčku, mluvím o, ne, o palcích, jo, takhle. Takže, tak, takže jsme se podívali do datátu, pak jsme šli na ty boty, pak tam je teda takový docela větší, no prostě hřiště pro děti, jakoby dětský koutek, jako zadarmo. A pak jsme šli teda do Actionu. Je tam ještě nějaký nový obchod, který má 3 písmenka, teď nevím, no do co, nebo něco takového. A vlastně jsem tam ještě jako nebyla, ale prostě už Jasmínka na tom hřišti byla tak strašně dlouho, že říkám, že už, jako už tam nejdem, to je Action. A hlavně jsem věděla, že pak už bude mít hlad, já jsem taky měla hlad. Že jsme tam, to byl takový blbý čas, že jako jsme tam byli přes oběd, přes čas obědu a ráno jsme jenom snídali, takže jsme šli do Actionu. Tak a potom do Teska, tam jsme koupili jenom, fakt jenom chleba, vodu a jakoby croissant na teďko. Takže žádný jiný utrácení, takže si jdem podívat, co jsme koupili. Tak, tady máme teda boty. Mně napadlo ty boty koupit jako až později, takže jsem prostě doma nebrala žádnou tašku, takže jsem bohužel koupit, ano, má to stojí 4 koruny, jo. Vodu jsme teda koupili, takže máme
zbytečnou papírovou tašku. A tam teda boty, účtenka, jestli chcete vědět, kolik stály, 749. Jo, 749. Jsou teda takovýhle fialový a ten kožíšek, ten neskutečně mega heboučky. Jsou teda, jo, od té značky. Před ním měla ty Alpine Pro, které vypadaly dost podobně. Teďko si říkám, že vlastně vypadaly dost hodně podobně. No a ten košíček je fakt neuvěřitelně jemňoučký. Takováhle podrážka. No, takže takovýhle má bodky. No a ten Action. Já asi bych to udělala tak, že mě napadlo, že prostě ty kreativní věci budu dát na ten kreativní profil. Takže, kam dáme tu účtenku? Takže to natočím, ale budu to dávat na ten druhý profil. Takže vlastně tady ještě vyndám chleba. To je z toho stezka nějaký takový uzel. Nebo takhle, já to všechno vyndám, protože tady jsou i jako neumělecký věci, což je třeba tohle. To je taky z Actionu a potom udělám ještě sekci, která bude jenom, jo hele, vzala jsem si Pepsi Mango, jsem zvědavá, jsem to v životě nepila, jsem zvědavá, jestli to úplně cítím mango. Já jsem někdy koukala na to plechovku, říkám, co to je jak švestka nebo co, že tady jakoby jsou, to já myslela, že to je jakoby švestka nebo co, a když na to švestka jabko nebo co, jsem to na první pohled jako úplně nepoznala. Tak je to mango, prosím vás, takže jsem si jak to bude chutnat, že to je teda studený z té zimy. No a tady už to asi všechno teda action věci. A ukážem si to teda detailně na tom druhém profilu, ať vám sem necpu něco, co vás jako nezajímá. Všechny. Tady jsou ještě jasmínky drahokamně. No, protože ty byly moc hezky a chtěla jsem si je vybrat. A ještě tady ty dvě věci. Tak řeknu vám, že jsem ochutnala tohle. A to tam je cítit teda mega to mango, to mě teda úplně překvapilo, fakt jsem to nečekala. Fakt tam je cítit to mango, většinou když tam je třešně nebo něco, tak to prostě jako není cítit a tohle teda bych asi poznala, kdybych to nevěděla, že to je mango. Fakt jako, nevím jestli dobrý, takový, nevím, napala jsem se jednou, tak vám řeknu až po celý plechovce, jestli bych si to koupila znova, ale asi spíš ne, ono to je takový hrozně sladce umělý, ale je to tam teda jako cítit, takže za mě dobrý, když to chcete chudne nebo máte rádi mango, aspoň pro jednoho, proč ne. Ale stejně každý den určitě ne. No, takže já nám jdu připravit večer. Takže jakože musím vám říct, co se mi teďko stalo, jo. Já jsem šla hledat lampion, jakoby tu tyčku na lampion. Lampion asi vím, kde bude. Ale tu tyčku. A já jsem vyšplhala na skříň. Poznáváte to? Tohle je prosím pěkně jasmínky vysvapovaný telefon za moje maturitní šaty. A on tam takhle celou dobu ležel v prachu. Nějakým fakt nevím, co je tady tohle, to bílý. Jo. Nevím, ale prostě takhle ležel na té skříni. Je celý totálně zaprášený. Nechápu. No, ale každopádně ta tyčka na ten tam nebyla, takže musím hledat teďko tyčku na takového prachu. Teď musím hledat tyčku na ten, ne Halloween, ale lampionový průvod, takže dobrý. Po roce jsem našla telefon, protože se ztratil nějak v tomhle období před Vánoci, protože potom na poslední chvilku, já jsem ho hledala už třeba měsíc před Vánocema,
protože jsme měli jít jakože za rodinou, tak aby měla zas do vlaku. A pak Jasmínce Ježíšek donesl nový telefon, no, a teď jsem ho po roce našla, ty vole. Nemám slov, ty vole. Tak vám ukážu, kde byl, jo. Tady máme tuhle skříň, kde máme tady tyhle ty věci. A tady je taková mezírka, tady jsou ještě krabice, jakoby nesložení, který jsem nikdy nepoužila. Jsou třeba asi takhle veliký, což je vlastně nejpodstatný. A tady prostě ležel ten telefon, takže absolutně nechápu, jako jak jsi tam vzal. Třeba možná, buď moje teorie, že jsem ho dala sem nahoru, jakože uklidit, a potom jsem na to zpět zapomněla. A sundala jsem krabici, pak jsem ji dala dozadu a strčil se sem dozadu. A prostě mě absolutně nenapadlo hledat na skříně nahoře. Ani, jak vidíte, třeba mě nenapadlo tady utírat prach. Takže tak, a našla jsem teda tohle, to může být, jako, ale není k tomu jakoby světýlko, takže musíme najít tu, která má to světýlko. A ještě to praska. Takže tohle to je, kdyby náhodou jsme nenašli. A v téhle krabici si myslím, že bude to lampion, ale musím to vzít obouma rukama. Tak, tady jsme našli lampion, viď? Ale máš ho zhůru nohama. Což je vlastně jedno, protože tam jsou kytičky. Ale se jdu ještě podívat tady za tu skříň. Teda za skříň, za tady ty věci. No, tak samozřejmě tady na druhé straně taky není. Je to přesně ta tyč, co koupí, ta tyč. Dneska mám krásný přeřeky. Je to přesně ta věc, kterou prostě potřebujete jednou jedinkám v roce, pak ji někam schováte, abyste ji použili na další rok. A už prostě si za boha nespomenete kam, že jo? Takže honba za hledáním tyče na Halloween. Na co? Na lampionový průvod. Průvod, budou mít děti všechny lampiony. No, takže to musíme nějak vymyslet. Jo. Mají to ve středu, dneska je pondělí a zítra bych to musela koupit a nechci to kupovat, když vím, že jsme to tady měli, ale prostě nevím, kde. Tak, aleluja, vzpomněla jsem si, že jsem to dala tady do té krabice s výturema a ono to tam fakt bylo, takže jsem se vzpomněla dobře. A teď ještě zkusíme, jestli to svítí, nebo tam budeme asi ještě dát baterky. Takže baterky tam samozřejmě nejsou, ale by to jako byla blbost, bych to tam nechávala s baterkama celý rok. Takže ještě musíme udělat hombu za baterkama, takže asi dvě, tři, nevím, asi dvě minimálně, takže musím hledat ještě baterky. Já nechci tohle dělat vůbec. A ještě musím dneska povolit postel, protože jsem ji včera vyprala. Teda, bože můj, dneska, no prostě ještě potřebuji povolit postel. Tak, tečka, dneska už mluvení, jdu najít baterky. Tak, aleluja, svítí nám to, já jsem tam musela vyměnit asi třikrát baterky, protože tady mám v krabici nějaký baterky. A nevím, jestli teda jsou vybitý, nebo jsem to tam dávala nějak blbě. Každopádně konečně se mi to teda podařilo rozsvítit. A aleluja, můžeme mít konečně spát, protože jsme vykoupaný a ve sprše jsem se na to vzpomněla, že bychom to měli zařídit ještě než jdem spát. Takže hotovo. Ale musí se to hodně dát jakoby dopředu. Možná třeba ty baterky předtím byly dobrý, ale dala jsem to málo, protože pak když jsem tam strkala ty baterky, jsem si všema jakého cvakání, takže ono se musí fakt úplně hodně dopředu, no. Takže, aleluja, a jdem spát. Mějte se krásně, papa. Vám ještě ukážu tady tenhle foťák, jak jsem měla. Když mi bylo, nevím, třeba 12 nebo tak nějak, jsem ho dostala. A je normálně na film, akorát, že něco tam nefunguje a nebo já jsem schopná prostě od mých 12 let nebo tak nějakou dobu fungoval, ho dojít opravit, jo. On jakoby, jo, tam není vlastně asi baterka, takže se ani nezapne. Tady se dávala baterka. Tady je prostě právě normálně jako na film, jo. A jako hrozně ráda jsem s ním fotila. A láká mě si ho jít opravit.
A já jsem teďko i na stativ, jo. Fotil hezky, jo. A já jsem teďko koukala, kolik stojí film na fotky, tady prostě do téhle foťáku. A normálně ten film stojí skoro 300 na 36 fotek. Tak jsem byla mírně zděšená a v šoku. A potom teda vyvolání jednotlivý fotky asi od 8 korun. Takže to pak už není tak strašný. 8 x 36, když asi ta nejmenší, ale počítám, že třeba ty větší budou stát víc, takže třeba dát 6-7 stovek za 36 fotek je docela dost v dnešní době, no. Nebo teda není asi pro někoho, pro mě jo. Tak asi takhle z mýho pohledu to beru. Tady byl blesk. No, takže tak.